Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku. Po bitvě, po dvou bitvách, velkých bitvách, nerozhodných, těstých bitvách, ale stále nepřítel uniká. To mě tak totálně úplně... Teďka ovšem jsme v situaci, kdy potřebujeme pospojovat armádu, protože naše regimenty jsou tak pocuchaný, že to prostě 9. Hrozný. To je boj, který bychom asi nezvládli, i kdybychom přesunuli Styrkara trhače. Respektive jeho přesunout nemůžeme, což je škoda. To mě trošku vadí, že se nedají přesouvat i ty šlechtici do té armády. Když na druhou stranu by byli asi moc silní, ale... Jeho armádu určitě přesuneme, jeho přidružíme jenom takhle bokem a budeme dále obléhati. Což by teda mělo způsobit ztráty, oni nemůžou doplňovat, což je naše výhoda, takže já jsem přemýšlel i, že bychom mezi tím zatím se Strykarem verbovali, jo. Takže, my to uděláme, no verbovali, já ho musím přesunout do tábora nájezdníků, abychom mohli verbovat, že? To je globální verbování jenom. Tohle mě vždycky taky štve, že oni to mají pojmenovaný tábor nájezdníků a udělají v nájezdnickém táboře, no tak jako to nechte v jednom tvaru, aby to bylo všechno stejný všude. Protože je jednoduchý, jestli napíšu v táboře nájezdníků, ne? A je to úplně stejný. Já přemýšlím, jestli přesunu všechno a pak to pospojuju, asi jo, to je nejlepší. Kolik je tam míst? Přesně na 20. Nebo respektive na 7, protože tady je 8. Takže se tam krásně vleze. Všechno to dáme a pak ho zkusíme využít na verbování. Oni kdyby na něj zautočili, což snad nemůžou, nebo jako můžou, ale kdyby na něj zautočili, tak prostě Strykar bude v bitvě s Wulfrikem a kdyby prostě zautočili, tak on uteče. Posílám, že jo. Finally. Tak, no konečně boj. Blbče, tyhle tady bojujeme, buď jak dlouho. Tyhle pospojujeme. Více ho moc jako nedá dělat. Z tohle uděláme jeden regiment. Jo, a teď můžete úplně jasně a názorně vidět, proč jako pojmenovávání jednotek by byla trošku osina v zadku. Takže vemte si, že bych teďka strávil fakt jenom asi 10 minut tím, kromě toho, že jsem strávil 3 minuty jenom takým žvatláním, tak 10 minut bych strávil tím, že bych si tady přepisoval, zapisoval a zkoumal, koho můžu a nemůžu spojit. Vlastně úplně... Kolik tady jich je? 90? 90. Jak to pospojujeme? Je dobrý, že to člověk může spojovat tak nějak jakoby libovolně asi... Přemýšlím, jak nejlíp. Škoda, že si je nemůžu rozdělit úplně. Když pospojíme tohle, kolik jich zbyde? 16. 16 přihodíme sem a budeme mít 70. To by šlo. Asi. Tak, máme jeden plný regiment a dva takový skoro ze dvou třetin plný. Vás je kolik? 60. Ty kráso, to mi jich zbyde přesně 6 navíc, to je blbý. Kdyby to šlo aspoň udělat, že jako třeba 6 jich přesunu sem, abych měl vyrovnaný ty regimenty. Wulfric. Jo, Wulfric je těžce raněn. Můžeme tě teda přesunout, chlape, do nájezdnického tábora. A začít s tebou verbovat jednotky. A... Pět kol, to si děláš srandu, pět kol. No ty vždycky trvalo, třeba za elfy to trvá dvě kola, dvě, tři kola, maximálně, ty vole, pět, ha, ty kráso. No tak jo, no, tak z toho asi nic moc nebude. Jo, my to uložíme. Protože se obávám, že on na nás zautočí.
Já bych mohl stavět, ale stavět teďka nebudu. Vargové tady mají obrovskou armádu, což je trošku nemilé, vzhledem k tomu, že... No, já vím, že bys chtěl dělat nájezdy, ale... Hele, nemáme nic, tyjo sakra. Musíme čekat, ono se nám to zlepšuje, ty vztahy, ale nevím, jestli nám pomůže ten fakt, že naverbovali obrovskou armádu. Já přemýšlím, jestli třeba najmout novýho hrdinu, a to je blbost asi najímat novýho hrdinu. Co oni vlastně mají? Bonusy, veřejný pořádek, diplomacie, příjmy ze všech budov, jasně, pohyb na mapě, to je moje. A jo. Tak jo. Fám, že na nás nezautočej. Uvidíme, oni jsou na konci až. A nejsou, to už proběhli. Aha, neutočej, takže by měly být ztráty. Super. Co Vargové, dělají něco? Růst všechny provincie, ne, příjmy z nájezdů. Jo, protože žádný nájezdy teďka nedělám a růst potřebuju celkem. Vargové se pohybujou a mě to neukazuje, ta hra. Já tam mám nějak, tam je v nastavení něco, ale já jsem nic neměnil v nastavení, tak proč to neukazuje tady? Už mají ztráty. Ještě ne, až teda příští kolo, že jo? Jo. Dobrý, no. Budeme muset nějak vydržet ještě. Nějakej neblahý pocit, že bychom je asi nedali, protože ta posádka ještě. Ale, no dobrý. Penízky, hele, máme nějaký, tak můžeme asi něco stavit málo, vylepšovat. Co je tady? Co jsem to taky chtěl dělat? Tady máme tyhle ty šamany. No, šamanský čaroděj, ty musíme naverbovat. Vidíte to musíme naverbovat. Jako naverbujeme pak. Můžeme naverbovat tady, ne? Kde to je hrdina? Kalak chlípník. To se mi líbí, chlípník. To je nějaký šance na obranu přepadu, sebeobrana hrdiny. No, to je fajn. Já si počkám spíš ještě nějaký kolo, abych měl co největší příjmy, protože oni seberou 250 zlatáků. Tak ho naverbujeme spíš, až pojedeme armádou kolem. To jsou dvě kola, že jo? Bude ideální. Tady můžeme upgradeovat tohlensto, což se mi líbí, budeme mít vlky, tohlensto. A chtěl jsem stavět někde ty troly, že jo? Chtěl jsem stavět někde ty troly, ale kde jsem chtěl stavět ty troly? Trolové... Co potřebujou? Kovárnu? Obětina masakru je... Tohle ne? Je tohlensto. Což nebudeme, si myslím, počkej, a co, vlci nepotřebují nic, dobře, co potřebují mamuti? Zkázonosné pece, temná pec, zkázonosné. Takže mamuty budeme stavět zde, ve fjordu ledových draků, protože tady máme už tohlensto. A tady ve sněmu postavíme troly. A postavíme tam pak tohlensto, obětiny masakru. Jop, ale prvé tam postavíme, co? Prvé tady postavíme troly. Doupě ledových trolů. Tak jo, na to. Vem upgradeovat tady něco. To je jenom první úroveň? Jo, já mám tady druhou úroveň, jsem si říkal, že to je nějaký divný. V pevnosti osudu, a to přepínám furt, ty víš, nemusím, já vím, ale to je takový prostě strašný zlozvyk. Že chci mít aktivní tu danou, jo, že chci prostě fyzicky kliknout na tu danou osadu, kterou zrovna jakoby upgradeuju, to je prostě zlozvyk. To neřešte. No. Pevnost osudu. Příjmy z nájezdu. Ale tak víte co, můžeme to vylepšit. Ale co to je za těch 3200, to se mi teďka úplně moc nechce, ale přidá nám to nějakou obranu tam. V pevnosti osudu. Ale ne, upgradeujeme tohle teďka. Dobře, hele, to bude stačit. Já si chci nechat nějakou hotovost taky na doplnění armády a... Teďka je velká šance, že na nás zautočí, protože příští kolo už budou mít ztráty. Neutočej, super. Ha.
A teď mi to ukáže, ty vole, když zaleze, ale že vylezl, to mi to neukázalo. Dobře, teď máte ztráty. Můžete mi říct, proč nemají ztráty? Měli by mít ztráty. Jedno kolo ještě? What the fuck? Já myslím, že... Aha, jsem si nějak... To jsem se nějak... pokračujeme po obličení. To jsem se nějak spletl. No tak uvidíme, tak příští kolo. A příští kolo možná ještě ne, až to další kolo asi. Ty bláho, to je nějaký... Co se možná mohl verbovat, ty kráso? Ale ne, to je globální, to by nás stálo strašný prachy. Spíš se mohl zajet zpátky, i když zase na druhou stranu tenhle strikar, on začíná být docela dobrý, takže... Takže on se tam bude hodit, no. Odblokování této schopnosti zablokuje. Jo, předpokládám teda, že když si vezmu tohle, tak to zablokuje tohle. A naopak. To znamená, že co tady máme? Svádění zuřivost loveckého psa a svádění hada. Zuřivost loveckého psa. Pasivní schopnost berserker nahrazuje zuřivost. Zuřivost? My máme zuřivost? OK. Svádění hada, velení, obrana zblízka, ztráty odvahy. To se mi líbí víc. Tady se mi ale zase líbí, že dostane zdraví, on má strašně málo zdraví. Duchovní poutník, rychlost, to bude jako je akční, velení, obrana při boji zblízka, no to je zbroj. Odolnost vůči střelám, nic moc, on to je fajn. Bonus k čelním útoku, útok zblízka, ty kráso, bych chtěl tohle, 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 tohle a tohle. Je tak nějak jako nakombinovat, parchanti mě štvou s tím, že si musím vybrat. Ne, dáme mu tohle, ať má trošku víc života. Dobrý. Tak, no, tak ještě čekáme, čekáme a mezi tím teda budeme, jako vyděláme nějaký penízky, což je taky dobrý. Koukneme se ještě na diplomaci z Vargy, jak se nám to zlepšuje, ty bláho, jak se nám to zlepšuje. Headbutting contest, dobře. Nebudeme, prosím tě, si tady narážet hlavama, ale nic. Proč jsem nemohl dát další kolo? Tak schválně, teďka si budou útočit? Nebudou útočit, už nebudou útočit, dobrý. Já taky nebudu útočit, protože... Hele, ztráty už tam budou mít. Pokladnice -1500, -1500, ty kráso. Norská je zatím snad jediná frakce, která má nejvíce těch negativních... událostí. Myslím, že mají zatím nejvíc negativních událostí, který jsem s jakoukoliv frakcí měl. Každopádně nám seberou 1500 a zrovna když půjdeme do boje, síla zbraně pro všechny jednotky, anebo na 10 kol zase, a mají nejdelší prostě, síla zbraně -20 pro všechny. Hele, zahodíme zbroj. Zahodíme zbroj asi prostě. Já je prostě totálně vyhladovím, já s nima nemíním bojovat, zvlášť teďka, když máme, tyjo. To je špatný. Přišli jsme ještě o 1500, no to je katastrofální tady. Co jsem ještě potřeboval tak nějak vylepšit? Tohle teda máme, tohle nám umožní, tohle zvedne veřejný pořádek, ale ten je v pohodě, nákazou chaosu to zvedá. A kapacitu toho, to úplně nepotřebujeme teďka. On to je docela fajn, to se mi líbí a můžeme mít lakovlka. Dobrý. Tak jo. On to vezmeme. Já jsem fakt mohl verbovat, protože já jsem upřímně jsem fakt myslel, že to je jedno, dvě kola. A já jsem se nepodíval, no, moje chyba, samozřejmě, jako vždycky. Ale... To se mohlo verbovat globálně, no i když jako za ty prachy teda, nevím. Příjmy z kořistí po bitvě plus 10%, to není špatný. Všechny nově naverbované marodéry, to je dobrý, hele. Co tady zbroj, maroderskou kavalérii. Dobře, my budeme verbovat spoustu nových jednotek, jak je potřeba, aby byli zkušený, hele, to se mi líbí. Jdem dál. Na diplomaci teďka kašleme. Že by teďka nebyla žádná bitva, no jako bitva bude určitě, protože kdybych to dal automaticky, tak Wulfrika to zabije.
Tak, skrytá trhlina, co nám to přináší? Vysat marodéry, vysat troly. Nemáme troly, jak můžeme vysílat troly? Zkušenosti jednotek plus 4 pro nově naverbované norskanské troly a norskanské ledové troly. Pro všichni nově sakra. Tak nebo tak. Asi troly, protože... Jako takhle, těch marodérů budu mít určitě víc, že jo? To je jako, že těch marodérů budu verbovat určitě víc. Takže by se to jakoby... By to bylo možná efektnější v tom smyslu, že budu mít třeba... Třeba jo, troly na verbu, tak 2 regimenty marodérů, to budu mít tak ještě dalších 5 regimentů aspoň. Nevím. Ne, dáme to na troly, protože marodéry za 8 kol budu mít stejně tak jako tak 2 úroveň a... Dobrý, dáme troly. Ale... Jo. Já myslím si, že teda příští kolo, počet vojáků, kteří ti zůstanou v příštím kole, hele, teďka na ty troly bychom mohli zautočit. Nebo že počkáme ještě jedno kolo. A kdybychom počkali jedno kolo, tak už nezbyde čas na boj. My budeme útočit už. Wulfric musí teda zůstat někde v tom. V úkrytu. Dvě strašně vyčerpaný a pocuchaný armády se pouští do boje, zautočíme teda. Já upřímně asi jako nikam nečekám, kdybych to hrál sám, tak bych dal bych čekal prostě, kdybych to hrál sám, no jenže chápu, že úplně není zrovna extra záživný koukat na 17-minutový video, kdy se odklikli 4 kola nebo 5 kola, to bylo všechno, co se stalo. Ale hold, i takový je Warhammer občas, nebo spíš Total War. Nevšiml jsem si toho jenom, nebo to nepsalo, kolik máme mužů a kolik oni mají mužů. Já jsem si to asi nevšiml, že jenom. A je škoda, že to nepíšou i tady. Jo, že tady píšou jako ty posily, ale že tady nepíšou... Že tady nepíšou třeba celkový počet té armády, té hlavní. No, Strykar bude se muset činit, protože má plný zdraví. Jako jediný náš hrdina. Kde máme Strykara? Ten přijde tady, no to tyhle, ten než dojde, to bude trvat. Maroderští jezdci, tu mám jaký zbytky tady, tyjo. Wulfriku, ty seš na tom teda blbě, hele, tyhle ty dva regimenty... Hoši mají strašně dobrou morálku. Furt si myslej, že budou tyhle raidovat, plenit a bůh ví co ještě. Ale... S těma, ale počtama asi moc ne. I když tohle to bych mohl nechat takhle spolu. Jo, dobře. Oh, shit. Ale tady mám ještě pesony. Quickly now! Kolik ty máš? Ale kolik? 400. Ty vole, on se vyregeneruje do prkínka. Pardon. Sorry, headphone users. A do shitu. Mají střelce? Nemají střelce, že jo? Nemají. Kde je ten Yoda? Haló, Strykare, kde jsi? Strykare, a tady jsi. Ach jo. No to je blbý, on se vyregeneruje a bude zase... 500, ty vole. To tam, než tam dojdeme, tak bude mít tak 800. Člověk by řekl, že ty berserkři budou takový rychlejší. Že nemají zbroj.
Nebo aspoň ten na rameník. Kolik má? Ty vole, 700. Bude mít 900, než tam dojdu. A s nima zase nechci běžet, ty bláho. Wulfric by mohl seslat nějaký kouzla. Jsi Wulfriku. A pak se rychle stáhnout. Co ty máš? Vitalita rychle. Nic na léčení. To nemá jako. Ale jo, to by mohlo. Vejď dopředu. Tak. Útok, útok, útok! Kde je Wulfric? Aj. Hoši, vás přepneme na tohle. A, nepřátelský šlechtic. Super. To by mělo dost pomoc. Kde je ten Yoda druhej? Tady bojuje, dobrý. Bych je tam podpořit, morálku aspoň. Už se rozpadají, dobrý. Už se rozpadají, vítězství, super. Dobrý. Teď myslím, že jedno je nějak dohánět, protože oni se bránili, takže by měli umřít tak jako tak. 54 jsme ztratili. Oni jich měli jenom ty kolik? 98. Ale měli samý troly, no. Ale jo, pohodička. Dobrý, nakonec. Kolik peněz? 2000. A praporec, zástava z kosti liché. Co to je? Odol zvučí magii. Ale jo, není špatný. Konečně jsme porazili Troga. A vykrásno, nebudeme to vykrádat. Na tohle jsem úplně tak nějak jako pozapomněl, na tohle ty božstva jejich. Nevím, jestli to má nějaký jako úplně výrazný smysl. Furt jsem teda nepochopil, jestli dostávám i částečnou odměnu za těch 12-30 bodů, jakože třeba plácnu 8% nebo něco takového. A nebo jestli teda vyložení dostanu až celé těch 20, až dosáhnu těch 30 bodů. Budeme okupovat. Je to naše. Trollí fjord je zpátky v našem vlastnictví. Provincie je naše, paráda. Což znamená, že se můžeme vyléčit konečně. A můžeme začít verbovat. Wulfricovi dáme. Co ti dáme? Co ty potřebuješ, kamaráde? Plenitel, splenění sídel. Dobrý, to jsme to. My ti je budeme muset zase vyslat někdy na nějaký plenění. Tlustokožec, ale ty bys potřeboval... Hele, tak on má obranu při boji zblízka, má i zbroj, ale... Furt to stojí za prd. Boží oko, síla zbraní při útoku. Nechtěl. To jeho armádu.
On má zranění pro všechny lovce, ty, a já používám oštěpaře, to je asi hloupost, ne? To bychom měli udělat naopak. Jenže zase ty oštěpaři jsou skvělí v tom, že je přeměníte na boj zblízka a oni jdou proti velkým, což je paráda. Tady ta armáda úplně jakoby nějak... Ty berserkry, no, můžeme podpořit ještě. Já nevím, jestli podpořit přímo jeho, anebo berserkry. Jestli mu dát koně, anebo... Ne, dáme berserkry, podpoříme. Dobrý, dobrý, dobrý. Takže určitě jeden regiment vás. Nemáme berserkry tady ještě vlastně. Sákryš. Dobře, nemám úroveň 2 tam postavenou, ok. Takže 2 regimenty trolů. A bude zatím všechno. Jestli přemýšlím u Strykara, jestli budeme něco verbovat. Jak to, že já nemůžu verbovat? Jo, protože ještě 2 kola, dobrý. Ještě 2 kola. Přemýšlím, jestli tady teda to... Co? Zátoka ledových ker? Jo, tady. Jestli to teda vylepšit, abych mohl berserkry i tady. Kolik to bude trvat? 2 kola. A to je ideální, no. Tak jo. Jsem se to zdráhal předtím, což jsem měl udělat asi. Bych měl víc peněz. Tímhle způsobem. Tak, zimní zub byl poražen, nebo jeho největší armáda, snad jediná, by to měla být. Ne, počkej, Míro, ježiš, na koho klikám, já chci na Vargy. A obrané spojenectví? Ještě brzo, já vím, ještě to necháme uložit, prosím, ještě to necháme uložit. Mezitím bych mohl třeba zrušit to... Postavení nájezdníků! Fuck! Sakryš. Ach jo. Nájezd. No já vím, já si nedělám sám tyhle nájezd na vlastní osadu. Tak, ještě mu dáme bodík něčeho. Čeho? Život, po vítězství, jo. Růst. Zdejší provincie. Ten má jiný bodíky. Ale jo, ten má ty psy, kavaléry, vozataje a obry. No, bychom mohli udělat tu jezdickou armádu z něho, jsem přemýšlel takhle. Tak jo, tak začneme pejsánkama, ty můžeme... To jak 2 regimenty, že jo, jakoby lehký pěchoty nějaký. To the four corners. Spíš teďka teda Trolley Fjord vylepšíme. Co tam je za budovu? A tam je přístav. Co on dělá? Doplňování ztrát. Jo, nalodění, vylodění. Dobrý. Spíš přemýšlím, že vylepším ještě Wulfrikovu armádu. Že tam naverbujeme něco ještě. Jestli jízdní marodéry. Regiment. A nebo počkám na ty vlky? Uvidíme. Každopádně pěchotu. Já si tam musím nechat místo, no. Uděláme jeden regiment vlků. Takže to bude 16, bývají 4 místa. Jeden regiment berserkrů. Jsou 3 místa, 2 regimenty pěchoty, to je jedno místo, a jeden regiment oštěpařů. Takže teďka uděláme 2 regimenty pěchoty, jeden regiment oštěpařů. Příští kolo bude jeden regiment berserkrů a jeden regiment vlků. Tak, no a ještě někam bych potřeboval taky pak prdnout toho šamana. Uvidíme. No, to bude poslední kolo teďka v téhle epizodě. Konečně se mi podařilo to video držet trošku zkrátka.
taky zázrak. Zázrak, který se často nepodaří. Můžeme už teda verbovat? Jo, můžeme. Kolik stojí? 230 za kolo, ty kráso, ty jsou drahý, ale už jsou docela dobrý, proti pěchotě hlavně. Takže berserkry a ty vlky. Ale tyhle jsou ledový vlci. Kožení vlci a ledový vlci. Vysoká rychlost popálení mrazem, jejich 30. Bojová výhoda proti velkým. A oni mají taky výhodu proti velkým, jo. What the fuck? Bojová zuřivost regenerace. Tady se mi líbí, že oni mají docela rozmanitý ty jednotky. To se mi líbí. Jaký je v nich teda rozdíl? Výraznej, okej. Okay. 42. Mají větší bonus za čelní útok. Jsou slabší, co se zbraní týče. Mají slabší obranu. Jsou rychlejší. A mají slabší velení. Tohle je taková rychlejší, lehká jízda a tohle to už je taková jakoby elitnější jízda, řekněme. Přemýšlím, jestli to tam zařadíme. No, určitě berserkry a jako poslední teda přemýšlíme, jestli vlky a nebo kožený vlky. Já tam asi prdnu kožený vlky. Asi jo, haleďte se. A nebo ty, protože oni už mají úroveň 1. Zas na druhou stranu bych potřeboval něco proti velkým ještě taky. Máme 4 regimenty oštěpařů, teda kopíníků a 2 regimenty oštěpařů a jeden tenhle ten. 230 za kolo je 230 za kolo. 80. Dáme vlky, zkusíme vlky. Tak, tyhle si teda jako norskanští vlci, ty vyzkoušíme. Dobrý, to jsme naverbovali všechno, co se dalo. Ještě podíváme se na naši diplomaci z Vargy. A heleme se vojenecké spojenectví. To je dobrý, to je taky dobrý, hele, vojenecké spojenectví. Přístup pro vojenské jednotky. Ono, když máme obrany, tak, nebo když máme vojenský, tak už máme rovnou obraný asi, že předpokládám. Takže pak už se můžou stát vazalem, případně se přidat ke konfederaci, ale já mám takový pocit, že ta konfederace asi nebude jen tak. Jak to, že mají zase jenom 35, kde mají tu armádu velkou? Oni o ní přišli? A tady bojujou s... šup. Skřípal odpůrce chaosu. Ha! Adep, jak dát jednoduše a jasně najevo své názory, jo? Dobře, no my budeme muset vyřešit prvé zimní zub a pak se můžeme vrhnout na Skřípala. Proto tak chtěli moc to spojenectví, no. No, Skřípala by mohla teoreticky s tím si poradit tady Strykar nějak, no poradit, no. Mohl by tam zajet a naverbovat nějaký jednotky. Ono naše pevnost osudu má docela slušnou obranu, když se to tam podaří nějak vychytat, jakože to obsadí, tak ono to má dosah různě docela velký, tak když vychytá nějakou tu nepřátelskou armádu v rámci pevnosti osudu, tak si myslím, že i s poloviční armádou toho zvládne dost. Dobře, konec. Všechno pro tuto epizodu. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl ze hry Total War Warhammer a zašlo Let's Play za Norsku. A my se uvidíme jako vždy někdy příště. Tak čau.